Krásný den, zdravím vás a vítám vás u další epizody podcastu Čistá mysl. Další taková plynoucí epizoda, kdy nevím, co všechno přijde, ale mám inspiraci povídat o tématu sebepřijetí, o tématu přijímání toho, co se v nás i kolem nás samozřejmě odehrává, ale zejména o té vnitřní části, o tom, co se děje v nás a jak o sobě smýšlíme, jak na sebe tlačíme často, a nebo naopak, jak můžeme umožňovat si být přesně takový, jaký jsme a vnímat, že jsme v pořádku. Že jsme naprosto dokonalí, takový, jaký jsme, ne v nějakém smyslu nabubřelosti, ale zkrátka, že jiní, než jaký jsme teď, být ani nemůžeme. A já se právě v poslední době hodně často setkal v sobě s tím, že tam toto vnímání nebylo, s tím, že jsem nevnímal, že je všechno v pořádku a nevnímal, že já jsem v pořádku. <laughs> a přestože můžeme na nějaké vyšší úrovni práce se sebou úplně kompletně překračovat mysl a vnímat, že tady není žádná samostatná osobnost, prostě žádný vítěz, protože jsme čistý vědomí, vys moje předchozí epizoda, tak stále, dokud na tuto úroveň kompletně nevstoupíme, tak je k tomu další cesta, kde tady fungujeme jako jednotlivci, fungujeme tady jako určitá osobnost, máme tady prostě svoji osobnost, své ego a to může způsobovat různé formy trápení se, když ta osobnost není zdravá, není celistvá, když se nepřijímáme v tom, jací jsme. A já vnímám, jak důležité je si dopřávat, prožívat přesně to, co teď prožíváme. Já teď, když jsem byl na tom desetidenním meditačním retreatu, tak jsem se tam setkal někdy druhý, třetí den s takovým zápolením v sobě. Bylo to, byla to, byl to zrovna velmi výzvový, náročný den pro mě, kdy jsem vnímal, že se nikam jako neposouvám, že mi ty meditace, kterým jsme se věnovali přes 7 hodin denně, že mi nejdou, že jako nerozumím tomu, co je tím cílem. Instrukce byla, staňte se jedním s dechem. A já si říkal, co to sakra je, jako, jako jo, chápu na jednu stranu, ale na druhou stranu mi to vůbec nejde a, a, a přijde mi, že každá další meditace je možná spíš náročnější, než aby to bylo jednodušší a příjemnější. A, a tohle všechno byla forma tlaku na sebe, určitá forma očekávání nějakého výkonu od sebe. Jo? Výkonu, že, že se mi bude lépe dařit, že se něco naučím. Jo, už jenom to, to očekávání, že se tady na tom retreatu něco naučím a stanu se lepším člověkem, budu v tom lepší, bude se mi to lépe dařit, něco si odnesu. Jo, všechny tyhle formy očekávání, které můžou vypadat drobně, nepatrně, tak způsobovaly velkou nepohodu ve mně, když té mysli připadalo, že nejsou naplňována. Že se ta očekávání neplní. Jo, a, a to byla velká výzva v tomhle, najít mír a, a přijetí. Jo, by je to tak, byla to taková forma až fyzické nepohody, kdy vyloženě tělo je stažené, cítí se jako, oh, jsou tady emoce, necítím se dobře, nedaří se mi to, nejsem dostatečně dobrý. Vlastně to byl ten pocit pod tím, nejsem dostatečně dobrý. Jo, ta mysl samozřejmě nabídne myšlenky, jako jak ostatním se to určitě daří. <laughs> jo, jo. Jak, jak to chápou, jak jenom mě ta mysl tolik běží a oni jsou schopní úplně překročit, nechat stranou a jenom splynout s dechem. A mě to tady nejde. A přitom se zabývám přímo tímhle tématem dlouhodobě, jak pracovat se svým myslí a bla, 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 bla. bla. <laughs> jo, a, a takováhle forma nepohody vnímám, že se ve mně čas od času ukáže. Jo, teď po tom retreatu se ve mně ukazuje docela často, jak kdyby to. Posvítilo více světla na nějaké části mé osobnosti, které nejsou ještě dosyceny, doléčeny, a je potřeba se s nimi setkat a, a ujistit je, že jsou v bezpečí, že jsou v pořádku, že tady není nějaký cíl, že není potřeba s někým závodit. A, a ukazuje se mi to poměrně často. Já někdy formou toho, že se ráno vzbudím a vnímám, že jsem v nepohodě. Vnímám nějakou neurčitou fyzickou nepohodu na pozadí, jako není silná. Ale ta mysl k tomu začne přirazovat spoustu příběhů, jako jo, už zase, už zase tady nějaká nepohoda na pozadí a už zase něco budeš muset řešit dneska a už zase nejsi v pořádku. A to, to je ten pocit, jako už zase nejsi v pořádku. A, a tak vnímám, že mojí prací teď je aktuálně se každý den s tímto pocitem setkat. A ne po každé stejným způsobem, protože to po každé vyžaduje trochu jiný přístup. Někdy je to o tom, že si sednu na hodinu do meditace a jenom jsem a dýchám a jsem v přítomnosti a to je přesně to, co potřebuju. A přestože probíhá ta nepohoda ve mně, tak se s tím setkávám a nechávám to jít. A jindy je to více prožitkové, že se potřebuju sám sebe více obejmout a jenom si říct, že jsem v pohodě. Někdy je to, že si dám dechové cvičení, někdy se potřebují projít do přírody, dát si horkou sprchu a, a tak dále, nebo setkat se s někým a nic neřešit. A, a není to nic jako jo, extra velkého nebo náročného, není to, že bych si říkal, jak teď je tady po návratu z retreatu jako těžký období, i když i takové myšlenky přišly, ale spíš vnímám, jak je to obrovská příležitost. Obrovská příležitost zase propustit nějaké ještě hlubší vrstvy nepohody, které mohou pramenit Bůh ví odkuď. Prostě tím, jak se formuje v průběhu času naše osobnost, tak kdykoliv tam proběhlo nějaké nedovyživení v jakékoliv podobě, nedostatek bezpečí, lásky, čehokoliv, tak se to v nás může nějakým způsobem zaznamenat a v budoucnu máme možnost se s tím setkat. A tak se teď setkávám hodně právě s tím pocitem takové fyzické nepohody, která pramení nevím odkuď. No a, a je pro mě příležitostí nesnažit se zjistit, odkud pramení, protože v tom ta mysl se prostě zacyklí. Ta mysl to chce vyřešit, ale ta mysl to nevyřeší. Jo, vyřeší se to tím, že se s tím pocitem přímo setkáme a uzdravíme ho, necháme ho jít, nebo mu prostě řekneme, že je v pořádku, přijmeme to, že takhle je to OK. A, a přesto, že jsme měli jiné očekávání, že dneska, jak ten dnešní den bude probíhat, že vstaneme, budeme celý svěží, budeme se na všechno těšit. Jo, nebo to bychom si přáli, jo, to je ten pocit na pozadí. To bychom si přáli, takhle, aby to takhle probíhalo, pořád se cítit dobře. Tak přesto být v pohodě s tím, že to tak zrovna dneska není. A, a prostě vědět, že ta moje práce dnes je právě necítit se nějakou dobu v pohodě abych to mohl spatřit, lépe uzdravit a potom se cítit třeba ještě ve větší pohodě díky tomu. Jo, díky všem těmhle setkáním se vlastně dostáváme do stále větší a větší celistvosti, uzdravenosti, pohody. Ale vede to skrze ty jednotlivé dílčí nepříjemné setkání. tože teď si sednu do meditace a prostě nebude to příjemná meditace, budu jenom sedět v přítomnosti ve svém těle. Ta mysl bude dost možná dneska hodně poskakovat, pořád mě stahovat do myšlenek na to, co, co bude a co bych měl řešit a co, co, se dělo včera a bla, bla, bla. Cítím třeba i fyzickou nepohodu v těle, tak ji budu prodýchávat. Jo, a takhle to prostě bude. A takhle to bude teď 40 minut, protože jsem se odhodlal, že tak to prostě udělám a vím, že to bude to nejlepší, co teď si můžu dopřát, přestože je to nepříjemný tak to je pro mě ta cesta teď, jo. a neporovnávat se s tím, že někdo jiný je dneska úplně v pohodě a vlastně snad každý den mi přijde, že je úplně v pohodě, <laughs> jo. A, a neříkat si, že bych neměl se takhle cítit, ne, prostě teď tohle je takhle moje cesta, jo. A, a vždycky, když třeba proběhne takováhle vlna a ta nepohoda projde, tak se cítím úplně skvěle a život je zářivý a napadají mě skvělé nápady a chce se mi tvořit a setkávat s lidmi a všechno možné, ale vede to skrze to přijetí té nepohody. A tak jsem tady chtěl přinést tohle téma toho, že fakt není potřeba se cítit pořád dobře, že mnohem důležitější je naučit se být v pohodě s tím, že se necítíme dobře a vnímat to jako příležitost. Vnímat to jako příležitost zase o něco více se uzdravit. A Měl jsem teď mentoringový hovor a s Martinem Kubátem, se kterým jsem tady i nahrával rozhovor do tohoto podcastu, a se kterým od začátku roku jdeme takovou společnou cestou sebepoznání. A je to, je to fakt neocenitelná věc. Doporučuju vám, pokud máte příležitost, možnost, což mi přijde, že snad vždycky máme, jenom se proto musíme rozhodnout, tak se spojit s někým, kdo a je na té cestě třeba o pár kroků vpřed a, a může vám dobře pomoct ukázat na nějaká slepá místa a tak dále. Přijde mi to jako úplně úžasná možnost v tom dnešním světě. Úžasná možnost. Tolik tolik skvělých lidí, kteří jsou ochotní nám pomoct. A no, také, že páně, měli jsme teď před chvílí zrovna hovor a já jsem sdílel i svůj prožitek teď z Vypasány, z toho retreatu meditačního, kde právě skrze to, že se mi podařilo povolit, ten tlak na sebe, jo, ten druhý, třetí den někdy, kdy to bylo, kdy jsem fakt vnímal ty nenaplněné očekávání, tak se mi podařilo to úplně nechat jít a jenom si říct, hele, i kdyby nic jiného, i kdybych si z tohohle retreatu nic neodnesl, nic by se nezlepšilo, v ničem bych se nerozvinul, nic bych se nenaučil prostě. A měl jsem, a celou dobu jenom jsem tady byl prostě a dýchal a nic jiného se nestalo tak je to v pohodě, tak je to dostačující, tak je to v pořádku. A, a nešlo jenom o to si to říct hlavou, muselo to dosednout prožitkově. A jakmile jsem se na tohle naladil, na tuhle míru přijetí, tak to úplně opadlo a následujících několik dnů jsem prožil v takové jako blaženosti, v takové příjemnosti. Cítil jsem, že můžu naplno dýchat. Byl to pocit, jak kdybych se po velmi dlouhé době, nevím kdy naposledy, mohl takhle krásně celiství nadechnout do celého svého trupu, celého těla, které, kde nejsou žádné překážky, jako kdyby to byl jenom volný prostor, kde to proudí krásně. A jeden den jsem byl v úplně takové bezpodmínečné lásce, že jsem vnímal, to jsem mu právě říkal, já jsem říkal, hele, vnímal, vnímal jsem, že úplně miluju všechny, miluju všechno. A, a úplně toho přetékám, jo, že, že bych potřeboval všem říct, že je miluju. A, a, a reakce nebo nabídka od Martina vlastně potom byla, hele, a co, a co tady s tu lásku, tu bezpodmínečnou lásku, nasměrovat k sobě, jo? Jak, jak jsi to měl u sebe. <laughs> a a mně došlo, že fakt, že, že tam fakt jako často, často dokážu směřovat i tu lásku třeba někam, někam směrem ven, ale k sobě je to o něco náročnější. Nicméně právě skrze to přijetí, to zahození očekávání, se mi to také jako dařilo vlastně že jsem cítil, že miluju sám sebe. A to je pocit, který třeba nevnímám zas tak často. Jo, mám se rád, jasně, pečuji o sebe, starám se o sebe, rozvíjím se, ale často je tam na pozadí takový nevědomý jako prout nějakého tlaku, jo, že bych měl něčeho dosáhnout a měl by, ten, měl by ten můj život vypadat nějak a tak. Ne, že bych si to říkal vědomě, ale fakt pocitová báze. A, a tohle je... Chtěl jsem s vámi sdílet tuhle pozvánku. Nasměrovat ten prout Pozornosti a lásky nejenom k druhým lidem, ale k sobě. A to nejenom k tomu, co se nám daří a v čem jsme dobří, za co se můžeme ocenit, ale i k tomu, co se nám nedaří, co máme pocit, že za to se ocenit nemůžeme. Nasměrovat svoji lásku, svoji bezpodmínečnou lásku, to obejmutí pocitové i ke svým stíným aspektům, k tomu, co nechceme vidět a tímhle způsobem vykročit na tu cestu uzdravování se celistvě, úplně všech svých částí, nalezení absolutního míru, absolutního přijetí. Bez tlaku, jenom z toho, že víme, že to je to nejlepší, co pro sebe můžeme udělat. A možná to, že se nám do toho někdy nechce, tak je přesně ta rezistence, kterou je dobré, na kterou je dobré se zaměřit a rozpustit jí. Já často, často, když si říkám, že by něco pro mě bylo dobrýho, ale nechce se mi do toho, tak už vím, že to, že se mi do toho nechce, je přesně známka toho, že bych to měl udělat. Jo, vím, že bych se teď měl jít projít, protože už prostě tady doma a to, ale nechce se mi. Tak vím, že na té procházce mě čeká nějaký krásný uvědomění, něco, něco se tam uvolní, otevře díky tomu, že si to dovolím a spatřím ten život z jiný perspektivy, což může znamenat, že budu o kilometr jinde, než jsem teď a najednou se rozprostřenová perspektiva. <laughs> Ale to jsem uhnul od tématu. Tak zkrátka, i kdybyste se někdy, jestli to tak máte, já nevím, třeba probudili ráno a vnímali nějaký pocit nepohody, tak ta pozvánka je se s tím setkat a nasměrovat k tomu přijetí, nasměrovat k tomu laskavost Opečovat se tím způsobem, který zrovna nám udělá dobře, ať už je to ta horká sprcha nebo meditace nebo cokoliv jiného, a vyslat k sobě informaci nebo k této části, která se projevuje, vyslat k ní informaci, že je v pořádku, že je naprosto perfektní, dokonalá, taková, jaká je, nepotřebuje se měnit. Vyslat k ní informaci, že je v bezpečí, že všechno zvládneme. Vyslat k informaci, že ji máme rádi, že je právoplatnou součástí života naší osobnosti. Vyslat k ní informaci, že je všechno v pohodě, všechno v pořádku. A tohle jsem chtěl sdílet. Tak jenom vnímám, jak když se probudím a cítím, že necítím vděčnost za život a že jsem v nějaké nepohodě, tak to je přesně ta moje práce pro ten daný den. To je přesně to, s čím se mám setkat. A pokud se mi s tím nechce setkat, tak to je přesně to, s čím se mám setkat. To, že se s tím nechci setkat. <laughs> hmm, tak ať se vám daří nacházet tohle bezpodmínečné přijetí sami v sobě, sami sebe a cítíte se v bezpečí, v lásce, a jakože, jakože sem patříte, že sem všichni patříme, že ta naše hodnota je fakt bezpodmínečná, to jenom my si na to klademe nějaké nároky nebo máme v sobě nějaké zaseknuté emoce z minulosti, které způsobují, že se v nás objevují myšlenky na to, že nejsme v pořádku a tak dále a tak dále. Jen kdyby vás zajímalo, jak pracovat konkrétně s emocemi, které se dostavují v průběhu dne, jak je dokázat více přijmout, uvidět a také uvolnit, jak k ním uvolnit rezistenci a tím je nechat jít, tak tím se zabývá celý můj online kurz Nech to jít, který, když tak najdete na mém webu .cz, a Tam nabízím metodu a, s takovými třemi hlavními kroky, velmi jasnými, jak jakoukoliv podobu nepříjemnosti, emočního napětí spatřit, přijmout a nechat jít takže tam do toho vás případně zvu. Já s tím teď pracuji na denní bázi a je krásné, co to přináší. Tak se mějte úplně božsky, těším se na vás zase u další epizody podcastu. A naslyšenou, ahoj.